Od 5.5.1998 nemá vláda žádné kompetence. Zaujal vás nadpis nad videem? No to mě také, když jsem narazila na tuto informaci. Proč vláda, včetně prezidenta a ostatních státních složek a institucí, nemá žádné kompetence? Protože to tak sama chtěla. Protože chtěla získat beztrestnost, ale zároveň s beztrestností ztratila i veškeré kompetence. Bez toho to nešlo. Jen nepočítala, že se najde člověk rovný, neúplatný a oddaný srdcem naší rodné zemi, který bude chtít vše zveřejnit a bojovat za práva nás všech. On sám nevěděl dlouhé roky, že se stal věřitelem České republiky a že tím veškeré kompetence přešly na něho. Je prakticky jediný, který může za Českou republiku jednat. S touto informací se prakticky seznámil až v roce 2010, tedy 16 let od jeho obvinění. Ale berme to od začátku. Jeho životní příběh vydá na několik životních příběhů obyčejných lidí, tolik si toho zažil. Aby ho mohl zveřejnit, prošel peklem a přesto ničeho nelituje. A kdyby se to mělo opakovat, jde do toho znova. Neodradili ho ani takzvaní výrobci nešťastných náhod, které spiklenci používali nejen vůči jeho osobě, ale i proti jeho blízkým a známým. Nechyběly drogy házené v hospodě do pití, chemická likvidace chemoterapií proti meningokoku, na dvakrát otrávený pes, fyzická napadení objednanými ranaři, povolená kola u aut, vždy na předku u řidiče, znásilnění blízké osoby, zničení pracovních příležitostí, znemožnění zobchodování jeho patentu a tak dále. Nebudu vám vykládat podrobně celý průběh této závažné situace, která díky tomu tady nastala, na to bude ještě dost času. Vysvětlím vám v tomto videu, jak nejlépe dokážu, podstatu věci. Časovou posloupnost najdete na facebookových stránkách pod názvem Společenství legitimních věřitelů České republiky. Já ji vezmu jen okrajově, protože vám chci vysvětlit to, co následovalo potom. V roce 1994 obvinili pana inženýra Jana Macháčka ze spáchání trestného činu. O dva roky později, tedy v roce 1996, ho soud osvobodil a panu Macháčkovi vznikl zákonný nárok na náhradu škody. Abychom si to trošku vyjasnili, nebo vyjasnili tuto situaci. Pan Macháček měl v té době sjednanou lukrativní pracovní smlouvu v Německu a díky vykonstruovanému obvinění a zákazu vycestování kvůli obvinění přišel o tuto práci. Zde je potřeba zdůraznit, že u projednání škod měly být účastny německé úřady, které zastupují německé zaměstnance i zaměstnavatele. Jak jsem již řekla, je to z toho důvodu, že pan Macháček díky hrubé chybě orgánů činných v trestném řízení přišel o práci. 5.11.1997 až 5.5.1998 probíhala zákonná lhůta pro projednání a vypořádání zákonného nároku na náhradu škody. A teď dobře poslouchejte. Do této doby, tedy od 5.11.1997 do 5.5.1998, byly zákony České republiky platné a účinné,
Zároveň všechny zákony, které byly již zakotveny nebo vyhlášeny do tohoto datumu, byly platné, ale neúčinné. A do třetice, všechny zákony, které se vyhlásily po tomto datumu, tedy po pátého pátý 1998, jsou zákony dlužníků a jsou neplatné a neúčinné, včetně například zákonů z roku 2000. Zákon o ochraně veřejného zdraví, krizový zákon, z roku 2001 exekuční zákon, z roku 2004 školský zákon, z roku 2008 zákon o policii, anebo z roku 2009 daňový zákon. A abychom se trošku pobavili, z roku 2021 pandemický zákon a jiné. Ptáte se mě, jak je to možné? Kdo by si tohle vůbec dovolil? Je to jednoduché. Stát, pokud nesplní své zákonné povinnosti vůči byť jedinému občanu země, nemůže do doby splnění této zákonné povinnosti rozhodovat o právech a povinnostech kohokoliv na území země. A všichni státní úředníci tím okamžikem přicházejí o své kompetence. Pokud není řešena trestní odpovědnost vlastizrádců z řad státních úředníků a ti setrvají na svých postech s pouze předstíranými kompetencemi, vydávají následně už jen zdařilé napodobeniny právoplatných rozhodnutí, tedy falza. Ano, samozřejmě panu Macháčkovi nebyl žádný zákonný nárok vyplacen. Tudíž vznikla tato situace. Aby se snad tady neuvedl někdo v omyl, jako někteří vlastenci, kteří napřímo obvinili pana Macháčka z toho, že mu nebudou pomáhat k tomu, aby získal státem nevyplacené peníze. Na toto bohužel písemné důkazy nemáme, ale již několik politiků chtělo odkoupit od pana Macháčka jeho pohledávku a další se ho už chtěli zbavit tím, že mu nabízeli, aby se obrátil na ministerstvo spravedlnosti, kde se s nimi určitě domluví. Pan Macháček si je velmi dobře vědom, jakou zbraň má proti těmto vlastizrádcům, zlodějům, příživníkům, pijavicím a v neposlední řadě zločincům a nehodlá ji prodat a s ní i celý národ. Těmto, doplňte si každý slovo, které chcete, ani za všechny prachy světa. A je mi přinejmenším líto, že někteří lidi, kteří jsou mediálně známí, spatřili v naléhání pana Macháčka, aby tyto informace zveřejnili a lidé se dozvěděli pravdu jako využití situace, kdyby se mohl dostat k penězům. Nastává tady otázka, proč vlastenci jako pan Zítko, TV Šalindrát, Jiří Kumbera a mnoho dalších, kteří byli o této skutečnosti informováni a velice nadšeni, mimochodem o tom ví i pan Volný a Bojko, proč i přes slib, že o tomto natočí video, udělají živý vstup bez obrazu, jelikož je pan Macháček v Německu pod ochranou státu, nenatočili nic. A když se pan Macháček nebo já dotazoval, kdy tedy informace zveřejní, tito vlastenci nereagovali. Že by tady hrály roli jejich transparentní účty? Ona totiž, tato informace, kdyby se zveřejnila, by nabrala na takových obrátkách, že by se během chvíle lidé mohli opět konečně svobodně nadechnout. A vlastně by i této šarádě, která vlastence momentálně živí, zazvonil tak rychle zvonec, že jejich videím by byl konec. Jak jinak si to vyložit? Omlouvám se, jestli se mýlím,
ale nikdo z nich mi to ještě nevysvětlil. A řeči typu, že se pustili do nějakého vyjednávání a podobně, nic nemění na tom, že tuto informaci mohou vypustit mezi lidi současně s dalšími jejich vyjednáváními nebo jejich potenciálními kroky. Pokud máme jít do důsledků, jejich vyjednávání neřeší příčinu problému a nezákonný stav státu. Proč tuto informaci nezveřejní pan Volný z Volného bloku, který o ní ví zrovna tak? Mé známé na setkání v Praze řekl, že o tom ví, ale že by to teď nebylo dobré zveřejnit. Proč? Je to snad proto, že pan Volný, jako všichni placení politici, nemají žádné kompetence. Nebyl právoplatně zvolen, tudíž by musel, jako všichni ostatní, odejít z funkce a ještě by byl obviněn z bezdůvodného obohacování. Myslím, přátelé, že by to mohlo být pro dnešek dost. Ono chvíli potrvá, než si to vše srovnáte v hlavě a je to v pořádku. I mně a mým přátelům to chvíli trvalo. Další díly samozřejmě chystám, těch informací je skutečně hodně. Teď je důležité tyto informace šířit dál. Spíš tvrdím, že je to naše povinnost, a to doslova a do písmene, protože ten, kdo nekoná, je ze zákona vinen stejným dílem jako vlastizrádce.